Liberci nepříliš vydařili. A pozor, tady je Vela a tohle je bitka, která je u střídačky Liberce. Je v ní Filipi, který schodil rukavice. No a Filipi posílá na zem Alexio Laxa. Finský obránce jednoznačně prohrává pěstný souboj. Tomáš Filipi se ujal role mstitele. Ne Zoro mstitel, ale Filipi mstitel, který poslal finského obránce Laxa na zem. Slušný direkt, za který by se nemusel stydět ani kdejaký boxer.